Český klub skeptiků Sisyfos je spolek, vlastně vědecká společnost, jejímž cílem je obhajovat a podporovat kritické myšlení a vědu. No a bludné balvany, to je taková akce, kterou provádíme každoročně. Letos to bylo už po 16. a udílíme je za matení české veřejnosti, čili je taková anticena, kterou udílíme vždycky třem jednotlivcům a třem, jak říkáme, družstvům, takže to bývají třeba společnosti různé, čili šesti subjektům za rok ty ceny udílíme a nejprestižnější je samozřejmě zlatý balvan, pak je stříbrný a bronzový. Stanislav Grof zkrátka dostal bronzový bludný balvan za rok 1999 a potom vlastně dostal ještě jednou diamantový bludný balvan v roce 2007. Ten diamantový bludný balvan, to byla taková výjimka, protože to bylo u příležitosti 10. udílení bludných balvanů. Takže to byla taková prémie, ale jak ten balvan bronzový, tak později ten balvan diamantový dostal v podstatě za jednu věc, kterou tady vysvětlím, ale možná, že bych nejprve měl říci, za co ten balvan nedostal. Stanislav Grof je psychiatr, český psychiatr, který vystudoval Univerzitu Karlovu. Byl to nadaný vědec, který se zabýval tím, že zkoumal chování a zážitky osob, které byly pod vlivem LSD. To byl výzkum solidní, protože on ho použil potom později k psychoterapeutickým účelům těch poznatků, ke kterým dospěl. Takže je nutno respektovat tento typ výzkumu. Když mu bylo 36 let, emigroval do Spojených států, kde pokračoval, ale ne dlouho, protože LSD tam zakázali. A on se svou chotí Kristýnou nahradili LSD hyperventilací. To je zrychlené dýchání, kdy mozek je nadměrně okysličován a vlivem toho kyslíku je excitován podobně jako vlivem drogy. Pokud by šlo o výzkum chování a zážitků pod vlivem drog, tak by to bylo všechno v pořádku, žádný bludný balvan by nedostal, ale on v těch Spojených státech začal interpretovat ty výsledky podivným způsobem. On začal tvrdit, že mají ty zážitky a ty výpovědi těch pokusních osob, že mají charakter ontologický, to znamená, že vypovídají o tom, co se skutečně stalo. No a to samozřejmě je záležitost, která je samozřejmě v rozporu se zdravým rozumem, s vědeckými poznatky, s dlouholetou lidskou zkušeností, ale on to začal interpretovat spirituálně, že člověk se dostal, že prostě lidské vědomí podle Grofa není vázáno na centrální nervovou soustavu,
na mozek. Ono se může odpoutat, může se spojit s takzvaným kosmickým vědomím, které celý vesmír nějakým způsobem prostupuje, a tím ten člověk jakoby, nebo to vědomí, ta duše, chcete-li, tak jako láme pouta prostoročasu, to znamená, může pronikat do minulosti, může třeba zjistit, co se dělo, když ten člověk se narodil. Podle Grofa by se celá věda, nejenom psychologie, psychiatrie, ale i přírodní vědy, vůbec celá věda, měla přizpůsobit nějakým způsobem těmto představám. Čili on volá o změně paradigmatu vědy. Stanislav Grof tady promíchal dvě věci. Promíchal tady vědecké poznatky, které byly ověřeny a kriticky zhodnoceny s náboženskými představami. A to není dobré ani samozřejmě pro vědu a snad ani i pro tu spiritualitu. A mate tímto způsobem dodnes veřejnost. Takže za to matení veřejnosti jsme mu dali ty bludné balvany. Když jsme dávali ten jubilejní diamantový balvan, tak jsme vybrali, museli jsme vybrat osobnost, která byla už dříve oceněná a která nějakým způsobem pokračuje v té své činnosti úspěšně, a on byl vlastně tím pádem nejúspěšnější, když se to tak vezme, když byl oceněn tou cenou Vize 97, takže to byl i náš záměr upozornit veřejnost, že tady s tím oceněním Vize 97 něco není v pořádku. Třeba pro mě osobně byl Stanislav Grof zajímavý ještě před vznikem Sisyfa. Sisyfo vznikl v roce 94 a už dva roky předtím proběhla v Praze transpersonální konference, kde Grof vystoupil, a už tehdy jsem si všiml, když jsem se tím nezabýval příliš do hloubky, že tady cosi podivného. Takže já jsem se tomu věnoval, můžu říct, řadu let. Jsem sledoval tu aktivitu Grofovu a nejen jeho aktivitu. Mně bylo velmi divná následující věc. Ten projev toho Grofa na té transpersonální konferenci byl v plném znění zveřejněn v odborném časopise Československá psychiatrie. A mně to bylo takové divné, že v odborném časopise je takový příspěvek, ale budiš. A já jsem potom si listoval těmi dalšími čísly, zkrátka hledal jsem nějaký kritický ohlas na ten příspěvek. Já ho tam nenašel. Tohle je ještě podivnější věc, než je samotný výzkum Stanislava Grofa. A souvisí to také s tou podivností, že byl oceněn tou Vizí 97. Tomu nedala jenom manželé Havlovi. Za to se zasadila skupina sedmi českých intelektuálů i vědců, kteří prostě to navrhli. Čili ten Stanislav Grof má své přívržence v akademické společnosti hodně, a ono se tohleto netýká jenom Stanislava Grofa. Prostě ono je to tak, že ta akademická obec je většinou
jsou to samý racionálně, většinou jde o racionálně uvažující lidi. Ale když se objeví takováhle hyperaktivní, dalo by se říct, menšina, která hlásá tady nějaké podivnosti, tak ta mlčící většina, ona se nedokáže tomu nějak zepřít nebo se tomu bránit. Čili já jsem pochopil i smysl Sisyfa, že aspoň jeden z těch smyslů Sisyfa spočívá v tom, že my tady tu racionální mlčící většinu přece jenom se jí trošku někdy zastaneme. A není to jenom v souvislosti s tím Stanislavem Grofem. Jinak nezabýval jsem se tím Grofem jenom já. První předseda našeho klubu, Ivan David, je známý psychiatr a ten se samozřejmě věnoval Stanislavu Grofovi, napsal o tom kritické články. Tak tím chci říct, že jsme se věnovali dostatečně do hloubky těmto oceněním, ale to my se věnujeme i u jiných našich laureátů. My jsme ani neužívali LSD, ani jsme nepodstoupili holotropní dýchání proto, abychom ověřili, jestli ty Grofovy zápisky z těchto sezení souhlasí se skutečností. V tomto směru jsme Grofovi věřili vždycky. Tato část u Grofa byla v pořádku podle našeho názoru. To, co nebylo v pořádku, je interpretace těch závěrů. A jak to víte, že to nebylo v pořádku, ta interpretace? Podle čeho jste to zjistili? Interpretace není v pořádku z toho důvodu, že naše civilizace je založena na vědě. A přírodovědecké poznání vidí člověka jako a jeho vědomí jako výsledek vývoje přírody. Čili člověk podléhá přírodním zákonům. My můžeme vnímat informace pouze prostřednictvím smyslů, nikoliv mimosmyslově. Informace se mohou šířit pomocí informačních kanálů, které mají hmotný charakter, které sestávají v podstatě z dostatečně varietních množin rozlišitelných stavů. Čili když toto chybí, tak prostě není možné šíření informací. A to je tak natolik bezpečně ověřeno po stránce přírodovědecké, že nemá smysl dělat nějaké pokusy další. Ovšem to je přírodovědecký pohled. Kdybyste vzal náboženský pohled, tak je to jinak. Člověk má duši, kterou mu vdechl Bůh, ano, a ta duše ho třeba může, že jo, se odpoutat od toho těla a dočasně si někde cestovat, něco zjišťovat, pak se vrátit. Ano, v tom je tady právě ten rozpor. Tohle totiž, aby se věda pohnula dál, tak se v jistou dobu musela odpoutat od náboženských představ. Věda a spiritualita mohou být, jsou důležité pro lidi. I ta spiritualita, možná ne pro všechny, možná že pro některé, ale důležité jsou. Ale my je chápeme jako dvě oddělené oblasti, které se do sebe nemají míchat. Věda je podřízena kritickému myšlení, to znamená je podřízena metodám,
kde fakta, která tvrdím, musí být ověřena. Teorie musí být testovatelné. Kdežto náboženství nebo umění, to jsou oblasti přece, které lidé potřebují, ale nejsou vázány takovými přísnými, rigidními pravidly. No, tak je nelze míchat dohromady. No a nejsou pak teda ty pravidla opravdu velmi přísná a rigidní? A není to na škodu vědě? Právě že novověká věda, když se odpoutala od náboženství, tak právě tehdy nastartovala ten svůj vzestup. A vnímáte ten vzestup i nyní, v dnešní době? Není to spíš cesta někam do propasti? Věda jako taková se vyvíjí velmi rychle. A pokud máte na mysli některé nedobré jevy v naší společnosti, je dobré se zamyslet nad tím, jestli jsou to důsledky vědeckého poznání anebo jeho zneužívání. Já jsem toho názoru, že nejde tady o krizi způsobené přemírou poznatků nebo nevhodnými poznatky, ale že se tady věda zneužívá. No, samotný rozhovor, to je dokument, a proč bychom dávali bludný balván za pouhý dokument? Možná, že je jednostranný, možná, že měla být k tomu rozhovoru, možná, že součástí rozhovoru mohly být i prezentace opačného názoru, tak to jedině snáze vytknout, ale bludné balvany dáváme za mnohem vážnější přestupky proti racionalitě. Co když se prokáže, že člověk ve stavu holotropního vědomí opravdu má mimořádné schopnosti? Z hlediska současného stavu přírodních věd toto možné není. Jenže je řada lidí, kteří tvrdí, že ty schopnosti mají. I Stanislav Grof sám tvrdí, že ty schopnosti má v tom holotropním stavu vědomí. Navíc Stanislav Grof a jemu podobní říkají, že jsou nadaní jedinci, kteří do toho stavu se mohou dostat i spontánně, že nemusí ani se podrobit nějakému rozdýchávání nebo užití drog. Čili tady se nabízí vlastně prostor k testování. Kdyby se našel nadaný jedinec, který se dokáže dostat do stavu vědomí, kdy ty platné, dnes známé přírodní zákony dokáže obejít, který dokáže mimosmyslově vnímat, který zvládá telepatii nebo telekinézi, tak by mohl se přihlásit v klubu skeptiků a dokonce by měl, když by se ty schopnosti objektivně ověřily, tak by dokonce mohl získat finanční odměnu 1 000 000 korun. Protože na nás se obrátil jistý bohatý člověk, který chtěl povzbudit právě lidi s takovými schopnostmi a nabídl 1 000 000 korun tomu, kdo se podrobí takovému tu testu. Takže je tady
určitá šance. My sami v našem klubu samozřejmě jsme, myslím, nechci mluvit za všechny členy klubu, ale myslím, že drtivá většina je s bezpečnou jistou přesvědčena, že takové schopnosti žádný člověk nikdy neměl a nemá. Ale v případě, že bychom stáli před takovým testem, otevřeme svoji mysl, ustoupíme z takhle konečné a rigidní představy a provedeme určitě objektivní test a uvidí se, co a jak. A myslíte, že i přesto, vlastně, když jste sám teďka řekl, že jste jednosměrně jako založený jako ten klub skeptiků, jestli opravdu by se podařilo tu mysl otevřít? Ale v podstatě, já to řeknu ještě jinak. Kdyby se stalo, že by se takovéhle schopnosti objektivně, opakovatelně prokázaly, tak by to znamenalo především veliký přírodovědecký objev, který by poznamenal základy přírodovědy. Tak nemusím snad říkat víc. Ta mysl je samozřejmě mimořádným objevům otevřena, ale byl by to objev tisíciletí a vůbec nic v jeho prospěch nesvědčí. Není, jsou tu jiné náznaky než nějaké fantazie.